Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska znovu jednu společenskou hru. Jmenuje se Bibi a Tina Velké závody. Hra je vyrobená od firmy Schmidt a je vhodná pro děti od 5 let. Dva hráči mohou hrát a každý hráč dostane takového koníka, buď to hnědého nebo bílého. Hra trvá asi 10 minut a tady už je vidět, jak tahle hra funguje. Musí opravdu člověk naskočit na koně a jde o rychlost. Kuň má 75 cm, opravdu velký. A já to teď rozbalím a pořádně se na hru podíváme. Tady je tedy hlava bílého koně, je opravdu lehká a tady se vloží ta tyč a na té potom člověk jezdí. Musím říct, že koník je roztomilý z umělé hmoty a tady je ten hnědý kůň, to je ten protihráč. Oba musím říct, že se mi líbí a do obou přijdou ty tyčky a to jsou tedy ty figurky. A co tu máme dál? Tady je samozřejmě návod, jak to má celé fungovat. Jsou tady dvě různé možnosti. Já si myslím, že bych vám mohla představit nebo vysvětlit obě dvě. A pak musím ještě najít někoho, s kým se tuhle hru zahraju. Tady jsou hrací karty. Ty jsou poměrně velké. Hra pracuje s magnety. To vám ještě hned vysvětlím. Tady jsou naše hrací čipy nebo žetony. A tady je kviz o koních, jako například, jaký je arabský kůň, nebo co je grošák. Tady jsou ještě další hrací karty. Tady jsou 3 různé druhy. A já se ještě budu muset pořádně podívat na ten návod. Ale nejprve vám ukážu ještě tyhle tyčky. Ty se takhle složí dohromady a nasadí do té koňské hlavy. Tak a takhle to vypadá, jak jsem říkala, 75 cm. Opravdu dlouhý. A já jsem na začátku říkala, že mohou hrát dva hráči. To nebyla úplná pravda. Musí to být minimálně dva hráči. A tady je tým Bibi a tady je tým Tina. A každý tým má jednoho koně, buď to Amadeus nebo Sabrina, tak se jmenují ty koně. A na toho koně musí hráč naskočit a dělat úkony, co jsou namalované na těchto kartách. A na konci tohohle parkouru spoluhráči pozorují, jestli to všechno bylo vykonáno správně. A když ano, tak může hráč na konci tedy sebrat tuhle magnetickou kartu. A tahle karta musí pasovat dohromady s těmihle žetony. A když to pasuje, tak to jsou potom body pro ten tým. Jde tedy o to opravdu vykonat všechny ty úkoly nebo ten parkour, překonat, co je na těch kartách a ještě nakonec sebrat tu kartu, která musí pasovat k tomu žetonu. A při té druhé variantě nehrají hráči s těmihle žetony a symboly, ale s těmihle kartami, kde jsou ty otázky a ty jsou opravdu na koňské profíky. Jsou tu tedy různé otázky o koních a jejich druzích. A pak je tu i něco o těch postavičkách Bibi a Tina, ale spíš se jedná tedy o ty koně. To je tedy opravdu pro někoho, kdo má koně rád a kdo se o ně zajímá. A hračka je vhodná pro děti od 5 let a kdo neumí číst, musí se tedy přivolat rodiče. Ti ty otázky určitě rádi přečtou. Tak a hrají taky dva týmy nebo dva hráči minimálně proti sobě a ty se
můžou v týmech radit a hráči pak vlastně sází ty karty s těmi symboly, co jsou pro tu odpověď, jako je například tenhle čtyřlístek a na druhé straně té karty je potom odpověď nebo řešení a to potom hráči musí samozřejmě zkontrolovat. Já si myslím, že tahle hra může být trošku zmatečná, zvláště když se takhle člověk musí pohybovat a skákat a vyhýbat se překážkám, ale já myslím, že si s tím může užít i hodně legrace. Je to docela taková aktivní a sportovní hra. Možná někdo z vás zná a může napsat, jakou má s touhle hrou zkušenost. Já se každopádně budu těšit za palec nahoru, ale taky samozřejmě na vaše komentáře, ať o tomhle videu, nebo o téhle hře, anebo i to, jestli má opravdu někdo z vás nějakou zkušenost, jak se tohle hraje. Pro více videí navštivte můj kanál a já se těším na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.